Tady jede se to z vrchu, zase ze spoda. Z vrchu. To je vždycky na jedné straně z vrchu. Na jedné a podle síly té vlny nebo té příze to namotávám. Když je třeba ta lada je silnější a je taková pevnější, tak tam dávám celkem 60, to je 30 takto těch dlouhých. No a když je takáto tenší, tak toho musí být víc. I jako 660 nebo tak, to je 33 těch dlouhých. No a mělo by to být tak asi přesně, aby to bylo jako stejně dlouhé, tak aby to Teďka první řada se dělá tak, že se zvedne jako vlákno ze spodu. Z této strany, no tím pádem se to dostane. A vždycky se musí, tak jak se to, tak přejít na druhou stranu, protože tím pádem, když se dělá, současně se dělají obě dvě strany, no. Tak a druhá řada se začíná, zase to jsme šli jednu a teďka musíme jít dvěma. A utlačit, jako aby to pěkně potom vypadalo. No, teďka zase jedným, a to se pořád opakuje. Jedenkrát vždycky se podívám, jak jsem šla posledně. Tak. Když jdu jedno ze spodu, tak to je z vrchu musí ostat jedna. Zase jednu. Kdyby se to jako neutlačilo, tak ta další řada už by to stalo viset a už by to s tím nikdo nehnul. Až je to už jako se to špatně dělá, tak se potom, proto jsou ty dírky na tom rámu, mám jich nadělaných víc a posunu vždycky o jednu dírku. Tak na tom dlouhém saku se to zkracuje několikrát, se to posunuje. To je vlastně, oni jako tam bylo psané, že 10%, ale opravdu se to zkrátí víc. Takže tady na tom malém rámu tam máte 3 dírky na boku. 3 a tady mám 2. Jak je to takto uvolněné, tak se musím zvlášť dávat na ty nitky pozor, aby byly vedle sebe, protože se může stát, že se to jako přetočí a tím potom pádem je tam potom ta chyba. A vždycky z toho kraje se musí jedenkrát vzít 2
ze spodu 1x1. Tak teď jsem šla jednu, teďka půjdu 2 nitkama. Tak a když jako začínám těma 2 ze spodu, tak musí 2 ostat na konci, zase z vrchu. A tím pádem na tu chybu, když ji udělám, dojdu, když začínám. Takže. A když se to šije, to musí mít jiný vzor, nebo ne? Vyjde to na stejno, jako, ale nemá to ten střed. Podle toho se to pozná, že to je. Jo, že to šité. Akorát tož naučí se, to musí tam mít ten cit, aby to bylo stejně utahlé. Když to tady už je to jako... No už potom ty niti jsou, když se s něma furt dlouho dělá, už se takový dvojí u toho středu. Tak. No, teďka se to bude šít, ten prostředek. Tak to se to zapošívalo, takže ta nitka, aby v tom kraji. No a teďka vždycky 2 ty dávám dohromady. Musím mít jako ponad tu nitku a zase další 2, ale když už se vracám, tak se musí jít ta nitka, ty 2 beru, já se jako vracám a musím mít ponad tuto z vrchu, aby to bylo stejné. Také. Tak. To musí být furt. Takže z vrchu a mezi 2 vždycky. A vždycky tu zabrat. Tyto, jako tak. Jako pod oboje 2, ale vrací se zpátky.
Háček už vyvlaču. Chci se to porovnat. Vzadu je to potom takovéto, ten spoj. Ale jako ono se to urovná, přitáhne se to. No a teďka to zase zapošít tady na této straně. A když jich dělám víc, tak si to také tak dělám, tu niť tam navleču a potom jich naraz ty gomby. 4.